Vítejte, přátelé, v dalším díle Switche. Dneska to tady přepneme, rozsvítíme si s Jirkou Šimkem, mým kolegou drahým, sluníčkem naším. Posvítíme si tady na Jardu Bočka. Ahoj. Čau, Jardo. Rád tě vidím. No já tady, Jiříku. No, jak se máš? Rozářil. Já báječně, hlavně děkuji za pozvání. No. A asi bylo dobrý uvíst na začátku, proč by tě měli lidi znát ze skateový scény. Určitě i nejenom z té skateový. Ty jsi hlavně totiž takový ten člověk jako v pozadí. Já jsem takový ten, taková ta šedivá myš skateboardingu vlastně. A možná i snowboardingu český. Jo. Protože... Jsem taky ten nosič vody, ten dělník, ale. A když mluvíš o tom nošení vody, ty jsi sem něco přines. Jo, já jsem vlastně se vrátil teď z Kostariky, tak jsem vám přines dáreček. Je. Doufám, že se spolu napijem. No určitě, vyď by daláku. Je to rum centenáriu. Ty brďa. Čtyřka, jo? No, to je klasická čtyřka. No, to je čtyřka. Takový bramborák. Je, já. Tak a můžeš to opnout klidně. Můžu, jo. No dejte si, hoši, teda. Si s náma nedáš, Jirko? Když jsi mi nepřebral ani pohárek. Tak si dáš? No, možná trošku. To já ho zabiju. No, já ho zabiju jednou. Jen tak decentně a ještě musím do práce taky tenhle týden. No, tak půjdu asi ve středu. Tak děkuju. A pojď. A tak jenom lehce. No, jasný. Díky. Vždycky všechno zlehka. Děkuju, já vím právě. No dobře, tak si asi lehce připomeneme si ťukat, aby to nedělal randál. To by zase Spielberg měl nervy. No a co to teda znamená, šedá myš? Co všechno děláš? No hele, ta historie se začala psát shodou okolností někdy před 30 rokama u nás na chatě, kdy za mojí sestřenicí přijeli dva skejťáci, Martin Srb a Žlutý Katona. A já jsem do té doby byl takový vyukaný kluk, který běhal s klackem po lese. A když jsem viděl, jako je to rok 93, že, chviličku po revoluci, a když jsem prostě viděl ty kluky s těma skejtama, kšeltovkama, thrasher, tak jsem se okamžitě jakoby do toho sportu zamiloval. Jo. Prostě do toho stylu oblíkání. Oni byli strašně vtipní a bavilo mě to. A bavil mě hlavně ten skate. No a tak nějak jsem to proskejtoval až do období, kdy jsem začal dělat pro Asociaci českého snowboardingu tenkrát pod prezidentem té asociace Liborem Otrubou. A zároveň jsme v té době založili Světovou snowboardovou federaci po krachu ISF, jak byly ty problémy s tou olympiádou a krachla vlastně Mezinárodní snowboardová federace, tak se zakládala nová. Byl jsem i u vlastně sloučení Světové snowboardové federace a Ticket to Ride, takže měl jsem možnost nahlídnout prakticky do kuchyně organizace největších světových závodů a především otevření organizace Světové snowboardové federace, kde teda čirou náhodou jsem i podepsaný pod tu zakladatelskou listinou jako jeden ze zakládajících členů. Máme tady hlavou na. No, velkýho bafuňáře. Takže bacha, ať nás nesejme, vole. Ať nás nezakáže. Já jsem se vedle vždycky cítil bezpečně. Jo? Tak to je v pořádku. No a pak proběhla nějaká ta organizace závodů, za což děkuju strašně moc Tomášovi Znamenáčkovi, který vlastně mě naučil tu produkci, organizaci vlastně veškerých skateových, snowboardových akcí. Pak se mě pod sebe stáhnul někdy v roce 2004-2005 Tomáš Rajman, který chtěl pomoct s organizací Mystic Skate Cupu. A tam se to vlastně začalo všechno dít a psát. No. Takže pokud počítám správně, tak to letos bude můj 18. Mystic Skate Cup, který budu produkčně dělat. Mm. To už je docela dlouhá doba. To je pěkné. A když jsme teda u toho Mystiku, ty jsi tady pro naše diváky, fanoušky, jo, přinesl určitě, něco určitě, do soutěže. No tak nejenom, že bych rád všechny na Mystic Skate Cup pozval. Ty nepůjdeš, ne? Já to mám daleko, ty vole. Nepůjdeš, no. Nejenom to, že přijedu super jezdci, teda jako každý rok, tak v pátek přijedu si Kofito.
což je jakoby úžasná kapela. By the way, my jsme byli někdy před těma měsícema. Ty jsme tady probírali nedávno. No, no, no to byl krásný koncert. Myslím, že jsme se tam docela opili. Byli jsme v náladě. To super. Bylo to super, viď? To je zazpomínat si a potkat spoustu kamarádů. No a hlavně starých kamarádů, který jsme 20 let nevěděli. To bylo fajn. Přesně tak, když koukáš, seš to ty? Jo, seš to ty. Seš to ty. Bylo to skvělý. Takže k tomu Mystic Skate Cupu. No a samozřejmě do vaší soutěže jsem přinesl dva lístky na Mystic Skate Cup, plnohodnotný třídenní lístky. Takže můžeme o ně vyhlásit nějakou soutěž. Takže pozorně poslouchejte, protože přesně tak. Vlastně odpověď na otázku se dozvíte během tohohle vysílání, vyberem z něčeho, o čem se budeme plkat. Tak. Je to tak. Takže děkujeme. To je krásná cena. Není vůbec zač. Jsme rádi, že vašim divákům můžeme takovouhle cenu poskytnout. To je jasný. No. A vlastně teda ty říkal 2004, dělal první Mystic? 2425. No. A byl tam někdo před tebou, kdo to dělal? Určitě, já jsem to přebíral po Kubovi Chocholovi, myslím, což je snowboardová legenda, jestli znáte toho klučinu. To nevím. Je moc zima na snowboardu. Báječný kluk, šikovnej nejenom na tom snowboardu, ale i z té pracovní stránky. A přebíral jsem to po něm rád, protože měl v tom pořádek a bylo to super. Byla to super spolupráce do té doby. A vlastně já bych si ten Mystic možná nechal jako hlavní téma, který bychom pak probrali jakoby na závěr. Ale pojďme ještě probrat, ty jsi říkal, že to byl jeden z prvních lidí, který tak, jsi vlastně potkal. Je to tak, Jarda vlastně, ty jsi v mém životě strašně jako důležitý, nebo byl jsi, Ježíši, jo, Krista, protože vlastně ty jsi mi ukázal ten skateboarding, že jo, ty jsi mi naučil poslouchat kapely Suicidal Tendencies, Pembeards, ty jsi mi naučil vlastně ten punk. Okay. Takže díky, brácho. To mě těší, to a ty jsi ten dom je prodal toho prvního skejta. Story zatím samozřejmě jasná. No. A ty jo, Jarda vlastně a spolu jsme před barákem na Proseku udělali první šaulity a tenkrát jsem dal Fekí show a ty jsi mi řekl, tobě to ale půjde. Fekí show je to a šlo ti to? Hele, na tobě bylo vidět, že jsi byl talentovaný hnedka od začátku, že budeš patřit. Na ten chlást. Že budeš mluvit do českého skateboardingu a jako v té minirampy si docela dosáh výsledků a myslím, že to bylo docela fajn, jako ládví a tohleto období toho počátečního skateboardingu bylo prostě úplně úžasný a super. To. Je to tak, no protože ty jsi vlastně z Bohnic, že jo, původem. Ano, ano. A tam tenkrát, že jo, byl postavený i takovej ten velký bank. By the way, ten bank se postavil u mě na chalupě. Jo. S mým tátou. On mě samo zbyl řebíklama klasickýma, nějakýma stovkovýma. A vydržel teda podle mě tak 14 dní. To známe všichni, že jsme to sloukli. Vezli jsme ho s tátou na nějakým vozejku, jakoby zapřáhnutý za favorita tenkrát. Ale vznikl mě na chalupě, no, bank. Teda, to jsem ji nevěděl, jo. Že ještě něco rozvíš, Jirko? Ne, to byl jako velký bank, jo. Pozor, to byl nějaký menší, to byl, já nevím, měl asi přes dva metry, nebo no, byl až široký byl přece. A ten tam stál na parkovišti, to tam jako si jezdil na tom podhajském poli, že jo, a nahoře tam neparkovali auta, protože si viděli, že tam skateuje a bylo jako parkovali. A tam tenkrát a nějak zničili skinheadi, no, jak to nějak rozkopali tenkrát, ne? Nebo... Já přesně nevím, jak jakoby dopad, jestli jsme ho rošlapali my tím ježděním, anebo ho někdo tenkrát rozbil. Nebo počkej, to rozebrali městský policajti. Dokonce. Takže skinheadi. Si dělali táboráka asi na cejtárně. Tenkrát se to nelíbilo, protože hluk a stěžovali si na to lidi. Takže přijeli měšťáci a ty to jako rozmátili. No. No, já si vzpomínám, tam bylo spoustu jako skejťáků, tam byla jako crew, strašně moc lidí, že v těch Bohnicích jezdilo. Určitě, no, tak já bych řekl, že to bylo takový semeniště dobrých skejťáků, teď konec konců, a tam tuď pochází třeba Lukáš Daněk, že jo, z té naší party. Ten jakoby patří až mezi ty mladší kluky, mezi ty mladší, jakoby tu mladší řadu těch skejťáků, ale i třeba Petr Komárek nebo Tomáš Dvorský. Ty si myslím, že jsou to všechno kluci, kteří nějakým způsobem můžou promlouvat do toho českého skateboardingu. To určitě, no. Jo, bylo to tam takový jaksi semeniště, nadčasový semeniště, na tu dobu. Semeniště to tam bylo.
A tam vznikaly ty první streety, takový ty downhilly. Jo. Určitě, no. Jakoby trojáky dolů byly naprosto famózní, že? Když ti v tom padéčku upadlo třeba kolečko. Přesně tak. No. Trošku se zvodřel. A kdy vlastně přišel nějaký první impuls jako z biznesu, kdy ty se nějakou, jak to říct, proprdelil přes ten skateboarding i do nějakého jako biznisový sféry tohohle toho? Hele, to bylo celý takový naladěný tou atmosférou té doby, teda u mě, kdy mi můj otec jako furt tlačil do hlavy, ať se jako vyseru na skateboarding, ať chodím do školy a vinu se škole, protože mě to v té době jako ta škola moc nebavila. Mě bavilo prostě vzít skejta a jít v tom čase toho vyučování někam na Budějovickou s Martinem Vikrem a s Vojtou Pošmurným a Kadžusem prostě skejtovat a můj táto z toho byl úplně jako tenkrát naštvaný a furt do mě hůčil, že mě to v životě nebude živit. A já jsem si říkal, počkej, já ti ukážu, že mě to živit bude. To jsme měli stejně doma, no. To bylo. U nás to bylo bude to živit, no. A nějak prostě, jak se to sešlo s tím časem, tak se to prostě povedlo. A co přišlo první vlastně? Já jsem jako první začal dělat toho sekretáře pro tu asociaci českého snowboardingu, pak posléze Board of Directors, člena představenstva Světové snowboardové federace. A ono se to jakoby prolínalo, proplétalo časem mezi sebou. Dokonce bylo jedno v období, kdy jsem organizoval český skateový pohár, mistrovství České republiky Mystic Skate Cup. Aha. A 4x4 český pohár ve freestyle snowboardingu, Rookie Cup. A z těch 52 víkendů já měl třeba 30 produkčních, nebo 35 produkčních, kdy jsem dělal nějakou akci. To bylo úžasné období mýho života. Náročný teda, nejenom pracovně, ale i na ledviny a na játra. Teda. Jo, jo, jo. A oni jsou zvyklí naštěstí, ne, ty játra a ty ledviny. Tenkrát si navykali, hele. To se ještě mohl likvidovat jako úplně bezděčně. No to ještě byl člověk nesmrtelný, že jo. To ten weekend té produkce prostě jako opravdu probděl, by se dalo říct. Party weekend. Pracovní party weekend, přesně. Tak. A to mečera, to bylo jaký období? Já si myslím, že... Takhle. Ten český pohár vlastně. Český skateboardingu, tak na tom participuji způsobem pořád. Pořád se to dělá na Štvanici, že jo? A minimálně zajišťuju takovou tu základní technickou produkci na té Štvanici. Takže při tom mečer stojím furt. Ale tu vlastní organizaci té akce, nebo toho závodu, tuším správně, to by nám řekl Lankáš. Ale myslím, že to bylo někdy v roce 2000, třeba 15, 16, 17. Já přesně nevím, já bych teďko kecal, kdy jsem dělal poslední ten závod. Jako sám produkčně, ale víc než třeba 6 let dozadu si myslím, že se to předávalo tomu Honzovi. No. A byla to pozitivní práce, negativní? Jako, že se ráno zbudíš a řekneš si, jo. Já spíš, hele, ne úplně vždycky vděčná. Jo. Prostě taková ta dělničina v tom skateboardingu, co se týče organizace závodů, není vždycky úplně jakoby vděčná věc. No, si spousta lidí tě nedocení svým způsobem. Jako. To známe. Je tam miliarda hejtů a miliarda hejtrů, který si vůbec neuvědomují, co za všechno zatím stojí, kolik práce a tak. Ale vesměs mě to bavilo. Mě to bavilo a bylo to zábavný a měl jsem možnost potkávat spousta skvělých lidí a kdyby mě to nebavilo, asi bych to nedělal. Zase jako nepatřím do okruhu jako BDSM, že jo, lidí, kteří by se nechali jakoby sebe mrskat. To úplně to úplně ne. A vlastně docházelo tam i k nějaký, jako, když jsi mluvil o těch hejtech, jako konstruktivní kritice, s který jsi byl schopný si něco vzít. Jako, že ti prostě někdo řekl, hele, mohlo by to být takhle. Jo, jako známe hejty. Ne, díky za tuhletu otázku, protože samozřejmě pokavať je nějaká ta pruda konstruktivní, má jako hlavu a patu, tak si myslím, že každý člověk by se z toho měl poučit a něco si z toho vzít a naopak se vyvarovat v budoucnu stejný chyb. Ale tam samozřejmě já nepatřím k těm, který by
jako zatáhli roletu a byli úplně slepí a nepřístupní jakýmkoliv změnám a tak dále. Takže určitě jo, určitě některá ta pruda od některých lidí byla konstruktivní a myslím si, že jsem se z ní poučil tak, abych ty chyby nedělal v budoucnu. A slyšeli si třeba jako i jako skejťáci sami na některé třeba věci? Ale co se týče produkce, tak za mě úplně ne. Dokonce jako... za mnou přišli potom, když se to převzalo, že jako kde jsem, ať jdu zpátky, že jo, ale... No to si zjistíme. Já nic zjišťovat nebudu teda. tam prostě jakoby nejčastější problém ze strany skejťáků je vždycky jako výsledky. To znamená rozhodčí práce rozhodčích, který to teda vůbec nemá jednoduchý. Jo. To je úplný masakr. To bych nechtěl dělat jako za žádnou cenu, protože nikdy, jako rozhodčí se nikdy nezavděčí. Jako vždycky přijde někdo, každý závod, kdo má pocit, jako že byl zaříznutý a že je to hrozná křivda a že je všechno jako špatně. To bylo za nás, když jsme dělali rozhodčí mail před těma x lety, že se to stávalo samozřejmě pravidelně. Ale zase, jako by mě přišlo, když to mám úplně dřív, že to nikdo nějak jako neřešil jako výsledky, že se třeba přečet až v časáku. Že ty lidi odjezdili závod, šlo se někde kalit, jo, a nikdo nějak tam jako nečekal na nějaký výsledky. Ono nikdy nejde jako o výsledky lidí, který nestojí, že jo, na bedně. Ono jde vždycky o výsledky lidí, kteří stojí na bedně. Nedej bože, o výsledky těch lidí, co jsou bramborový a nebo na pátém místě, že? Ty jsou vždycky nejvíc zrzený. Ale ty mají pocit, že by na té bedně mohli stát. Já jsem nikdy čtvrtý nebo pátý nebyl, takže já s tím nemám problém, že jo. Jsem v životě nejel žádný závody, jo. Hele, tam je problém jakoby všeobecně u těch lidí, kteří prostě nějakým způsobem ne vždycky mají pocit, že prostě jak bych to řekl správně, tyhle. Zatlač. Mají pocit. No, mají pocit, že proti ním byla prostě učiněna nějaká křivda, nebo že prostě zajeli něco líp, než ten, co je před nima. Že třeba nebyla čistá jízda, nebo něco takového. Jo, je to tak. A to zase děje možná ve všech sportech, ne? V krasobruslení třeba? Ale no tak v těch časových sportech ne. Že jo? Pustí stopky, tak tam je to jednoznačný, tam je to exaktní ten výsledek, ale co se týče těch našich sportů, tak asi to bude všude. A ono, co se týče bodování, jak to krasobruslení asi nejblíž. Jako, tam se hodnotí dost podobné věci, jako styl, provedení, vejška a tedy. A jako nevím... Tak akrobatický jako, lyžování, to je hromada. Taky, no. Tak, jako, ale nevšiml jsem si, že by někdy takhle jako to bylo... Já nesleduju krasobruslení. Jo. Nevím, jestli tam taky v těchto sportech nevznikají takovýhle nějaký... Jako... Já myslím, že tam je to ještě horší. Jo. Tam jsou do toho jakoby tam se točí větší brachy. Tam už se to píše jako oficiální letter a tam to bude ještě jako o hodně drsnější, si myslím. Těžko říct, no. To mi nedokážeme hodnotit. Jo, já jsem nikdy neměl s krasobruslařkama nic co společného s krasobruslařem. No. Hlavně s těma krasobruslařema teda. Tak. No? Jirko, řekni nějakou historku. Ale. Jardou. To až spíš jako na bonus. Vymysli si nějakou. Vymysli si historku. No. Ale to bude pravdivé historky všechno. Jo, samozřejmě. Já vím. Historky, těch je, to jo. Ale tak samozřejmě, takže teď zrovna jako přemýšlím nad tím, kolik už to je všechno jako let. Jo. Jako jak jsme se posunuli, jak se dlouho známe, jo, co jsme všechno jako zažili. Vzpomínáš třeba jaký Mystika byl jako za tebe takový fakt nejvíc jako propracovaný, dobrý raidery, dobrý koncerty, který byl jako úplně nejlepší tu celou dobu. Takže se přesouváme k hlavnímu tématu Mystika. Asi bych dal Dobře. Teďko, no. Asi bych to dal, protože... Já teda musím říct, že pro mě, jak mám hlavně za úkol
tu technickou stránku věci a to zajištění té technické produkce a všechny ty věci, které jsou okolo toho, tak sami ty Mystic Skate Cupy za těch 18 organizací šíleně mísej. Ale jsou samozřejmě některý, který jsou vypíchlí určitýma událostma, které se tam staly, nebo kapely, které byly pro mě nějakým způsobem oblíbený a který mám rád. Tak samozřejmě ty utkvěly v té mý hlavě asi nejvíc, jako třeba Mystic Skate Cup Suicidal Tendencies. A když se mě zeptáš na ročník, tak já prostě nejsem schopný říct, to jaký to byl rok. Nejsem schopný říct. Já už ani nevím, jestli jsem na nich jako byl, protože já jsem si usadil ten zis viděl asi 5x a vůbec už nevím, kde. Ale zrovna na tom Mystic Skate Cupu byly úplně skvělí. No oni jsou asi všude, no. Já je pamatuju, když byly jako předkapela Metallica v Brně a to bylo v roce 94 nebo 5. Let, no, se utíká to zlé, teda, pánové. Suicidal Tendencies, tyjo, jak jsem se tenkrát pouštěl, tak ty se mi teda vůbec nelíbily, no, ta kapela, pak jsem si je začal jak oblibovat pomalu jistě. Já vím, že o tom homoláci psali do bordu, já jsem si to pustil, říkám, že to kurva je, ty vole, no ale pak se zamiloval. Super, Let's Skate, že jo. Let's Skate, no, tyjo, to je dobrý. Kolik vás je na tom Mystic Cupu třeba, jako když takhle máte tu jako ta produkce, no. Ta produkce jako taková. No. Tak ona se dělí jakoby do několika vrstev, že jo. Zaprvé je to gastro, čili ty lidi musíš nějak napojit, ožrat a nakrmit. Pak je to ta čistá technická produkce, která má na starosti od plotu přes záchody až postavení tribún. Pak je to produkce hudební, že? To znamená veškerý pódy a stavba pódy a ty věci s tím spojené. Pak je to produkce televizní, to znamená streaming, natočení videa a veškerá, vlastně veškerý záznamy. Do toho spadá i třeba fotografové, který jsou tam třeba 4. Pak samostatná organizace toho závodu, nebo produkce toho samostatného závodu, což je World Cup Skateboarding, že? Čili nějaký zpracování výsledků, rozhodčí, judging a tak dále. A další ta záležitost je ochranka, security, bezpečnost. Tam je potřeba hodně. Se vším všude. No, tak pak do bonusu takovou historku z Mystiku. S ochránkou. A dohromady, já nevím, myslím si, že je to takových 150 lidí určitě. 150 lidí. Tyba, to je dost. Teda. To ani, nevím, když tam jako seš jako divák, to ani jako nevidíš ty lidi. No, když jsi řekl, že jich tam tolik je. Jakoby, ale, protože jsou všichni někde vzadu na baru, vole. Gastro. Hlavně jako divák nevidíš ty průsery, že jo, strašný. Jakoby nic, ať to máš připravený a zorganizovaný a myslíš si, že všechno úplně cajk a že to prostě poběží, tak to tak nikdy není. A čím máš větší pocit. Čím to začíná s takovou tou větší pohodou a že najednou to všechno do sebe zapadá a že to vypadá jako, že to prostě letos konečně zvládneš bez nějakých velkých fuck-upů, tak to je přesně ta situace, kterou jsem se naučil si říkat, a do prdele, ty vole, co se stane, co teď bude. Teď to přijde. A do vysílačky, Jary, ne, ty vole, nejde nám mrazák, hlavní mrazák, kde je prostě složený veškerý maso, žrádlo, pití, teplý pivo, to si nemůžeš představit, když vylejváš, já nevím, každých 20 minut sud piva, že bude teplý, to není možný, že jo. Tak, co mi nedělejte tyhle ty věci? No, to se nesmí dít. A jako těch fuck-upů, když se začnou řetězit, tak potom to řešit, nacházet k tomu výsledky, tak aby to bylo co nejrychlejš a aby to bylo co nejlíp vyřešený, to je potom kolikrát složitý. A jsem strašně rád, že jsem studoval ten krizový management, to krizový řízení, protože bez toho kolikrát si říkám, že bych asi byl marný. No. A já jsem třeba jako akcí zorganizoval od koncertů po závody s nějakýma sportovníma turnéma jsem pomáhal a tohle. A nikdy jsem nezažil akci, na které by se něco nevysralo. No jasně. A že by se to stihlo všechno včas připravit. Jo, že my jsme třeba, dělali jsme basketbalový turnaj víkendový a od čtvrtka, i klidně od úterka jsme na tom už dělali. Už jsme začali připravovat hřiště, všechno.
Říkáš, ty vole, to za 4 dny to... Ne, to nemůže se nic vysrat. Stejně den předtím ve 2 ráno tam ještě běháš, vole. A pak ráno, do prdele, tohle jsme zapomněli. To prostě... Víš, co je důležitý? Důležitý je, aby ty diváci a ty lidi, co přijdou, tak vůbec nic netušili a nic nevěděli. To znamená, ve chvíli, kdy si toho nevšimnou lidi, tak se vlastně nic neděje. A ta akce dopadla skvěle a perfektně. To, že jako v pondělí nebo v úterý ráno jako přijíždím rovnou do Bohnic na týdenní nekonvalescenci, to je jako věc jiná. Že jo? Ale... Jako do Bohnic, jako do té Bohnice. To je vždycky ten dovolený, jako je potřeba. Jako. Jo, tomu věřím. Protože vlastně já minulý rok jsem vám jako pomáhal, že jo, na tom stikapu. Jako. Děkuju moc. Děkuju. Já dneska slyším celý den, dneska jsem skvělej. Vytáhni na něj nějakou píkošku, ale... Až bonusu asi. Ale na mě nic nemá nikdo. Jirka je hrozně... No, nemoc sluníčkovej, no. Jirka je hrozně sluníčkovej. Hmm. Itálie. Itálie nezná ten zázrak, ale zase na druhou stranu, že jo. Když chceš, aby vytáhl něco sluníčkovýho, nebo teda peprnýho, tak ti řekne, vole, že Pražáci, vole, vědějí, vole, že jsou stromy a jabloně, vole. To je jediné, co z něj vypadne, vole. Takhle se to přebírá třeba, jak bylo, to jsi vlastně? Z Kostelce. Z Kostelce, víc, no, z český Třebový, vole. Ale to jsme utekli. Utíkáme trošku, aby to tady nerozbrindalo, víš, zbytečně. Tady mě tady úplně vyděsil, že se někde vylejvají jako sudy teplýho piva, to mě neříkají takovýhle věci. Nevylejvají, my to vždycky zvládneme, jako. Nebo nějak hodíš se to podaří. Hodíš to do Vltavy, no. Nějak se to podaří vždycky ukočírovat. A těch průšvihů za tu dobu bylo tolik, že vlastně, já to vždycky se to snažím jako vytěsnit po tom skatecapu, ale každopádně po každý říkám, ty vole, to se dalo, to dělat nebudu, prostě ne, ale poslední skatecap, rozumíš? Jirkovi jsem to říkal, jako příští rok už ne. Ono mi to vydrží vždycky tak měsíc, dva. Já vím, to si říkal. A v září, jako na konci už těch prázdnin, to už si říkám, hele, tak ještě ten jeden ročník snad zvládnu, že jo. Zavolá Tomáš, domluvíme se teda, že budu dělat i ten další rok a pak se to vždycky nějak zpytlíkuje. Ale po tom mystiku jsem vždycky jako hrozně nasraný, unavený. To se není čemu divit. No. Já jsem to viděl tady vlastně z té druhé strany, tak pak vlastně jako jenom jako koukáš, říkáš si, že to jako běží, že to funguje a to jsem jako nedělal nic závratného. To jsem pak jako pomáhal jako ve skladu, který jako vlastně gastru. A bylo to tak vlastně díky, bylo to strašně fajn, vlastně, protože vlastně dělal si to šlo v jednom z těch 8 provozů. No, jasný. A příště si to chci užít zase z té druhé strany. Jo, to si říkal, že si to chceš užít zase jako dělat. No, je to dobrý. No. Je to dobrý, když tam potkáš právě. A to je o ten Mystic Cup, jo, protože jsme se minule bavili s Strávou, proč ten Mystic Cup nás jako baví. Máme nějaký jako, ne jako výhrady úplně, že už ty skejťáci, co známe, my ty starý, takový ty známý, ty topky, jako topky za nás, tam nejezdí samozřejmě už, jezdí tam jako jiní lidi. Ale že tam potkáme ty kamarády, viď, hodně a vzpomínáme si na ty časy. No ale já jsem první, jestli ti do toho můžu skočit, první byl 96, co jsem byl. No, tak to se byl téměř na všech, protože první... 94 byl první, jo. Byl 94. roce. No. A vlastně já jsem úplně jakoby i toužil jako se dostat někdo do toho zázemí a dostat se tam mezi lidi na ten bar. Jo, protože my jsme tam normálně chrápali pod tím viaduktem ve spacákách, vůbec nevím, co nás na zemi. No, proč ne? Teď už bych tam nespal, vole. Ale tam dotýka tam spějí lidi. A prostě... Ačtěji nebo ne? A pak no, už vlastně... Je pravda, že teď už v karavanech. Pak už vlastně, když jsem se do toho jako zázemí tak nějak dostal a mohl jsem si tam jako chodit kam chci, tak jsem tam jenom seděl na baru a dostal jsem pivo. Jo, že takový, co ti změní ty priority. Ale hele, to bylo, prostě my jsme přijeli, banda asi 10 lidí od nás. Seděli jsme celou domu na tribuně, takhle batoh narvaný a prostě jdeš na záchod, dělej, hlídám ti místo, jo? A takhle jsme to prožili. A furt jenom kouká na ty skejťáky tam. Je to úžasná akce s neuvěřitelnou atmosférou. A já musím říct, že teda pro mě asi ta největší satisfakce je ta koukat, pozorovat ty lidi, jak jsou tam šťastní. Právě, jak jsi říkal, jak se potkávají mezi sebou, jasně, kámoši a samozřejmě tenhle ten názor neslyším poprvé, jako to mi říká spousta lidí, že
to považujou jednoznačně za takový český skateový happening, který spojuje právě tu scénu a je to asi největší svátek českého skateboardingu. To určitě bez zesporu je, no. Jako... Nebo český skateový scén. Je, no, je. A stále, že jezdí spoustu lidí ze zahraničí na Kukandu, že, na Mystic Cup. Ze všech koutů jezdí, no, stále. Je to taková stálice, ten Mystic Cup. To se tatínkovi českého skateboardingu Tomášovi Rejmanovi náramně povedlo. Že to se to jako začal organizovat a jako tu kárku táhne do teďka. A já bych jako řekl, že to ani tak není taťka jako českýho skateboardingu, ale podle mě možná evropský nebo dokonce celosvětovýho. Protože když se podíváš na jakoukoliv jinou konkurenci v rámci open air akcí a skateových závodů, tak ten Mystic má podle mě nejdelší kontinualitu jakoby ze všech akcí na světě. 27 let, 28 let, to je prostě strašný nářez. Když se podíváš nebo zapátráš, zdali nějaká takováhle akce je podobná, ale zjistíš, že opravdu nic podobného se takhle dlouho nedělá. Když si víme, že skončili slavný Minster. Právě, Minster Monster Mastership, který jsme všichni milovali. Byl teda úžasný, tak ten by asi konkuroval, kdyby fungoval, ale on nefunguje. Jo, a pak zase jako musíme říct, že nastoupila jakoby nová generace, třeba ten Copenhagen Pro, což je úlet. To úplný. Je úlet. A jasný. No, tak. To je prostě... To je skateboarding. OK. Já neříkám, že Mystic není, ale... Mystic je skateboarding taky, ale hlavně je potřeba říct, že je to taky takový ten poslední závod, který má ten jakoby punkovej nádech. Který má prostě tu, jak bych to řekl, tu punkovou atmosféru. Tam je úžasný no, to, že jo, prostě jo. Je to ten starý formát toho skateboardingu těch devadesátek a to prostě už nikde jinde není. Tě zaženou do nějaký haly, kde si můžeš dát pito nějaký, jako v kelímku, sednout si na svoji sedačku, kouknout na skejťáky, jak prostě strašně duktujou a pak vypadnout ven. Tohle. Jo, tam přijdeš, samozřejmě taková ta klasická atmosféra, voní to tam tak jako stejně, furt, že jo, samozřejmě. To je hezký, že jsi voní. Ne, no, je to pravda, tam z těch toho jak nabůje. Já vím, že teď nevím, jestli to bylo Artosary nebo někdo, že jsme tam takhle prostě seděli u stolu a oni tam úplně vyřvávali, že tohle nikdo, oni někoho neviděli. Že by si mohli prostě sednout na pivo s těma divákama a sedět mezi nima. A o tom to je. A tohle bylo boží. Prostě, že ty jsi tam večer sedl na pivo a najednou prostě vedle tebe seděly ty hvězdy. A... Jo, a to je pravda, promiň, že třeba i v těch, když se rozhočíš na tom Mystic Cupu, tak tam prostě sedí Pedafy, že jo. To je další jako úplnej úle. Tam prostě sedíš a jenom si povídáš, se koukáš na tebe pes. Tak, tak co pete, jo, tak si povídáš. OK. Tak co, Pete, byl jsi někdy v Malajzii? Tak co, byl jsi v Malajzii, Pete? A Pete řekne samozřejmě taky, že má spoustu mačet. Teď jsem si uvědomil, byl jeden Mystic Skate Cup, který byl pro mě asi nejvíc. A to, když tam byl ten závod těch legend. A přijel Christian Hosoy a celá ta parta, jako Pavel Peralta a tyhle ty lidi. To bylo úžasný. To bylo úžasný vidět vlastně ty strejdy, co jeme dneska už k 60. A furt jezdějí. Ty legendy, no jasně. Furt skejtujou. Ty kluci furt mají omydlený kolena a furt skejtujou. Furt skejtujou. No a pak další, že jo, Chrisen, samozřejmě taky se nachází Chrisen, v porotě. To je taky další jako zajímavá osobnost. Ale za mě ten Pedafy určitě, no, to je jako nejvíc. To jsou Plan B, viď? To jsem miloval, no. Na té VHSC, to jo. No, Johnny Rodney Mullen, kamarád. No a ono hlavně, tam je zajímavý, že na tom Questionable se to jmenovalo, to Plan B video, kde se Pat Duffy objevil, tak o něm nikdo nikdy neslyšel. A najednou prostě vyšlo Questionable a on tam měl Last Part, který byl úplně jako na tu dobu naprostá neskutečnost. A pak jako každý jako mega hvězda Pat Duffy, ty vole, tak to je úplně, vole. To je úlet. A oni nakonec jako asi po nevím, 10 letech teprve vylezli s tím, že to bylo jeho sponzorní video. Který on poslal do Plan B a oni jako se na to koukli a dali ho tam a boom, dali ho do jednoho z nejlepších skateových videí, vole, všech dob. A tak se ho tam jenom vrazili. Ono všeobecně Plan B, jakož to video prostě bylo úplně něco nadčasového v té době, že jo. Je to tak, no.
Jo, Misty Cup, panečku. No a ty si říkal, že přijedu nějaký hvězdy. Teda Hele, prosím Hele, pozval jsi i mě, takže mě si můžeme škrtnout. Prosím tě, zatím... Kdo další se ukáže? Zatím bych právě nějak... nikdo není potvrzený v tuhle chvíli z těch lidí, kteří jsou v jednání. Nicméně minimálně to bude mít tu úroveň co loňský rok. A já bych nerad tady střílel nějaký jména, když ty lidi to zatím nepotvrdili. Takže necháme se překvapit. A ta hoď tam něco, co zkoušíte. Šlub, jedno jméno, pojď. Tráva. No tak já už jsem potvrzený, ne? To už... Ty jdeš bowl. Já jsem na prvním místě na tom seznamu. Ty jdeš bowl. No. Možná tam to, co jsi říkal v boulu. Tak pojď, jedno jméno nám dej. Hele, nebudu koho říkat... zkoušíte? Nebudu říkat žádný jména, sorry. Ty jména, časy, ne nic. Ono to je tak... Oni se toho lidi chytnou, víš. Přesně tak, ale ten přijede a ten tam bude, to je jasný. On to říkal, ten to dělá 18. Boče kecá, idiota. Jo, ale minulý ročník byl nějak jako, že jste řešili Omara Hasana, víš? Omara Hasana, no. Ten se bohužel nepovedl. Vítěz prvního mystiku. Nakonec, i když to potvrdil, a tam to nějak nedopadlo prostě těsně před tou akcí. To je přesně ono. Mluvíš o něm, říkáš, ale přijede ty legenda, která tam byla, by the way, někdy v tom roce 94 nebo 90. No on vyhrál první mystik jak v účku, tak ve streetu. No, ne, no. Druhej, 95, myslím, jo, to je jedno. Tak to bylo. A najednou prostě on tam není, že jo. Kde je ten Omar Hasan? Bočku. Tak pojď. Píšu si. Počkej, jestli nebudou vyvěžený tojky a ten Omar Hasan, toho máš teda k plusu. Tam se vystřelo takových skejťáků známých. A co se týče té produkce, co byl úplně největší průser, co se tam stal? Co jsi úplně prostě... No, byl úplně totálně vytočený. Prostě něco, co se během toho mystiku stalo, úplně co... Že jsem myslel, že mi praskne hlava, jako... Když mi od jedné firmy, nebudu říkat jméno, nepřijeli záchody a ploty. A měli přijet z 9 ráno. A samozřejmě kluci měli spousta práce, takže nějak jsem tomu nevěnoval pozornost a nekoukám půl 12. Jo. Teď volám majiteli té firmy a říkám mu, ale kámo, prosím tě, kde mám ploty, kde mám kontejnery, kde mám vlastně to, z čeho tu akci stavíš, jo? Všechnu tu technickou podporu. Jenom nášlapik k pódiu, lednici, tu obrovskou lednici, že jo, která stojí před tím hangárem, která je narvaná, že jo, veškerýma těma věcma, tak to jako nedorazilo. A on mi říká do toho telefonu, ty vole, Jarku, já na tebe úplně zapomněl. To je dneska. To je dneska. Protože to bylo shodou okolností ten mystik, který se dělal v září. Je to vlastně jediný mystik v historii, který byl mimo termín. Dělal se v září a ona to prostě úplně zapomněl. No, samozřejmě. A teďkon co s tím? Protože to není dát do auta dvě přepravky piv a přivést to. To je obrovský ansábl, který se skládá z několika nákladňáků a musí se to technicky připravit. Je tam nějaká samozřejmě návaznost logistiky a tak dále. To není jako, že to naskládají a přivezou. Takže za jak dlouho by to seš schopný přivést? No, tak... Týpek prostě, že se pokusí co nejdřív, takže první materiál začal na jízdě o 15:30, tak jako 16:30, 15:30, když máš nějaký časový horizonty, musíš něco stíhat, máš nějakou návaznost, co se dělá, nějakou prostě posloupnost, co jak se musí dělat. Tak to bylo takový jako dost na nic. No. Z toho jsem byl hodně rozčílený. A co si ještě se ptá, ty tribuny, které tam jsou postavené, ty musí vydržet strašně moc jako kila lidí, že? Jak, když se jako díváš, tak se jako prohlí. A to je normální? Ty vole. Už se mě na tohle někdo ptal. No. Je to spočítaný, počítaný přímo jako statikama, kolik to unese. A já ti, Jirko, ujišťuju, že ono je to ještě, myslím, dvakrát tolik předimenzovaný. Že ta lidská váha by, já nevím, kdo by tam musel sedět, aby to byl problém. Ty s Langem.
No já s Langem, kdybych se na to sednul, to je... To si vždycky sedáte před ním. Jo, my si sedáme naproti sobě, víš. Tribunu k mostu a já na tu tribunu k A testujete. Klubu. Přesně tak. Jo. OK. OK, OK. Kolik máme času? Jo. Ještě dost. Ještě dost. Kamery OK? To je krásný. Jirka Novosad spí. Nechce na mystika, prosím, jo? Přesně tak. Mě... Hele, no tenkrát jsem byl fakt naštvaný. A nejzajímavější na tom bylo, že on jak neměl vymyšlenou tu logistiku, tak obval nějaký svý kámoše, který měli vozejky. A normálně mi veškerý ten materiál začal najíždět, jakoby... Najednou se tam objevil Mercedes GLO, jako luxusní auto a vozejk a, na tom, a ten vozejk byl na loď, jako očividně a na tom vozejku, na tu loď, prostě byly ploty naskládaný a takhle mi navozil materiál, no, tímhle tím způsobem a nakonec se to stihlo, kluci si dali noční a stihlo se to a nespali, no. No, na to vždycky jde nějakou se to dojebe, prostě do té... Tý... Ne, jak vždycky, pustíš ty lidi, tak, jak tak jsme říkali, no, v tu chvíli je to prostě... Pověd, jo? I kdyby tam vypustil duši, tak to prostě vždycky nějakou se to dodělá. No. Hmm. A já si hlavně pamatuju, že my, když jsme tam takhle jezdili, tak my jsme vždycky hrozně jako, já nevím, ve 12 start plácnu, nebo v 10. Jo. No, ve 12, tam, ve 12 tam, se otvírá pro veřejnost. No, a teď tam prostě jsme stáli za tím plotem ještě na tom mostě, že jo, kde prostě 200 metrů prostě stála fronta a tyhle, proč to už neotevřou, teď tam, vole, jenom se tam procházejí, vole, nic tam nedělají, vole, ať už můžou dávno otevřít, vole, ať už tam můžeme sedět na těch tribunách. A ono pak, když si začneš ty akce jako organizovat, tak si jako to vidíš úplně z jiné strany a stojíš v té frontě fakt v klidu. Ale já jsem taková jako rozpoznatelná postavička na tom Mystic Skate Cupu, lidi si z toho dělají jako celou řadu let jako legraci, protože já mám jednu vysílačku, tu mám jako na technickou produkci, druhou vysílačku tu mám na security. A mám dvě, aby se prostě nemísily ty rozhovory, protože by se z toho zájemně ty lidi zbláznili. Navíc jsou tyhle ty dvě frekvence poměrně dost zaneprázněný. A kolikrát se mi stává, že mi jako zvoní telefon, mluví na mě někdo z té sekuritky a zároveň z té produkce. A to především přesně tenhle ten včas, kdy se má otevřít, protože něco není hotovýho, něco se ještě musí dodělat. A já jsem takový ten kokot, který jako to odmávne tím zeleným praporkem a řekne, hele, dobrý, pojďte to sem pustit. A prostě v tu chvíli na mě řvou všichni a já ještě vím, že třeba nemůžu, jako, nebo něco ještě není hotový, nebo s něčím nejsem spokojený, co chci, aby bylo k té dokonalosti, aby ty lidi mohli přijít a říct, wow, tyhle Mystic další ročník, to je super. Že? Já bych ještě chtěl možná trošku vypíchnout tu úkrovou chatu, ty jo, vždycky po ránu. To jsou borci, Hele, to jsou kluci, kteří se mnou spolupracujou prostě třeba 15 let. Jirko, ale ty... Láskou je tady Jarda Boče. Já jsem si uvědomil. Body. Ne, tráva tady není. No, tak děkujeme za tuhle krásnou vsuvku. A to byl Saki. Byl Saki. Saki je pohodář. Ten sám byl na Skopi Toll, by the way. Jo. To jsem viděl po těch 20 letech. Ne, to byl člověče na Lagwagon. Na Lagwagon. No, vidíš, mi se misí, ale když se mi misí i koncerty, tak jo. Si jasný, že jsme museli musit ty záležitosti okolo Mystic Skate. Jo, to teda. Takže uklidová četa, to je bomby. Jako, to je... A to jsou kluci, se kterými, abych se vrátil, spolupracuju 15 let a to je partička úplně úžasných lidí, který v dnešní době, jak prošli celým tím procesem vzdělávání a takhle, tak dneska jsou z nich prostě magistři, inženýři, ale to je prostě jako úlet, jako neuvěřitelný. A tato partička těch kluků, kteří už mají dneska rodiny, kteří mají děti a svoji práci po tom, co dokončili studia na vysoké škole, tak stejně se na ten Mystic za mnou vrátěj a dělej to se mnou a dělej tu práci, kterou dělali jako studentíci v létě na brigádě v době střední školy. Že? No, mě tam bylo úplně fajn, jako, jak jsem tam pomáhal, jo, ty tři dny, to bylo fakt prýma, tyjo, všechno bylo a potkáš ty kámoše, je to dobrý, no, tak to přesně jak říkáš. No. Už jsme starší, ale je to furt dobrý. Je to furt dobrý, no. Uvidíme. Tak 30. ročník ještě. Ale to nevím, když Bůh dá. Když Bůh dá, to jo. Když Bůh dá, viď.
Promiň. Hele, Erdo, a co ta politika? Nebudem. Ale já z politiky netočím. Ale o politice se bavit nebudem. Já jsem tady říkal, že ta Ukrajina mě strašně... Co se týče té politiky, co bych vypíchnul, tak jsem teďkon se znám takovou stránku, která se jmenuje Je ten čurák ještě prezidentem? CZ. To když rozklikneš, tak zjistíš, že je. Furt je. Ale za 2 dny 6 hodin 59 minut a 50 sekund už nebude. Takže to se strašně zlém, ne? Za 2 dny. Jo, hezky. No, víš, že budeme nový prezidenta. To mám čekat 2 dny, než se zlejí. Já jsem se chtěl zlejí dneska. Ne, to už, my už slavíme dlouho. Jako. Jo, no, vím, no, tak do toho bych úplně nezabředával. Přesně. Jenom udělám takhle a je to už každému jasný. A je přesně. To. No a do čeho ještě zabředneme? Než se přesuneme do bonusu peprnějšího. No tak co třeba ještě povím právě to. No, já bych to nechal to bonusu, ty různý příběhy, že z toho Misty Cupu a různý těch peprných příběhů. Těch peprných příběhů, no. Je to tak, no. Ty Jardo Bočku, ty jo. Hele to... Co cestování? No to mě baví moc. Já vlastně, kdybych mohl, tak bych jenom cestoval. Já to miluju. Já zbožňuju měnit místa a posouvat se různě po té mapě a nasávat tu atmosféru těch jiných zemí. Hmm. A kde jsi byl naposledy? No, běž o tamtu tu prosím tě. Tak no tak mě tak ho snad dolej, ne, člověče? Byl jsem na Kostarice s rodinou, s dětma. Dobré. Bylo to fakt. Tak jestli jsi tam každý den vypil lahev tohohle, tak to muselo být super. To jsem se snažil nevypít. Poslední večer jsem toho vypil jako opravdu hrozně moc. Jsem se loučil s Kostarikou. Proti vůli teda mých kamarádů a mé ženy. Protože jsme stávali hrozně brzo ráno a mě se nechtělo. Že jo. Já jsem zdoroval, že nikam nejedu. A jsi tam byl dlouho, je docela. Mm. No, necelý 3 týdny. No, ale to je hezký, ty 3 týdny jsou dobrý. To je fajn. Vybili jsme to komplet, nebo respektive takovýto kolečko té pacifické strany a karibské strany, něco v tom středu. Můžu doporučit, Kostarika je teda nádherná země. Fauna, flora, já bych řekl, že asi v rámci zbytku světa na jednom místě tolik zvířat a tolik jakoby krásy té přírody jsem asi neviděl, no. Jenom na té Kostarice. No, to se ještě nebylo v České Třebový, jo. To chci říct, tam hodně specifický. V České Třebový, tak tam asi jo. No. Tam jsou hory, nížina. No, restaurace na horách tam je. Přesně, ale no chodí lezou po silnicích a tak dále. No, to jdu ráno do práce, tak... No a nějaká jako destinace, kde jsi úplně třeba i odjel dřív, kde jsi to jako nedal? Kde jsi prostě si řekl, no tak to jsem se přepočítal, když z toho teda tolik necestoval. Já jsem takový nenáročný člověk, ale hele jo, tyjo. Když jsem ještě byl v tom snowboardingu, tak jsme s mojí paní se jeli podívat na závody World Rookie Tour do Livigna. S tím, že tam strávíme pár dní s tou partičkou, která ty závody organizovala. A my jsme tam přijeli z Prahy a bylo tam minus asi 22 stupňů. No, tak jsme si tam dali jeden mejdán a druhý den ráno jsme odjeli do Špindlu. Tak ve Špindlu se jako dělali, říkali, kde jsi byl? Já jsem se vrátil z Livigna. Tam to prostě nešlo, tam byl hrozný mráz. A ku podivu tady bylo krásně prašan a byl to jako jeden z nejhezčích víkendů prodloužených, který jsem na českých horách jako zažil. No. Bylo to jako dobrá volba, jako zdrnout z Livigna. Já když tě vidím teď, tak jsem si vzpomněl na Ivoška Dragouna teda. To je smutný příběh, kamaráde. No, já jsem právě s tou jako ještě přešlej. Ivo Dragoun mě vlastně vítal každý ráno, protože já jsem v té době měl kancelář ve Žlutých Lázních,
nebo respektive Asociace českého snowboardingu a Kancelář světové snowboardové federace sídlila ve Žlutých lázních a Ivo tam dělal vrátního, nebo respektive týpka, který byl na parkovišti. A inženýr Ivo Dragoun. Inženýr Ivo Dragoun. Mě to něco říká, ale to... To je legenda snowboard. Ale obrovská, hlavně, jeden z týpků, který vlastnil značku nebo distribuci značky Barton. Jeden jakoby z zakládajících jako týpků českého snowboardingu a lidí, kteří určitě do toho mají co povídat. No, vzpomněl jsem si úplně to teda. No. Je bohužel po smrti. A... Tak. Tak lajva. Je to tak, no. A tímhle bychom se možná mohli tou smutnou, s Jirkou Šimkem jsme si dali smutnou na závěr a přesunout se do bonusu, kde se budeme třeba ptát i na nějaké pikantérie ohledně Mystic Skate Cupu. Nicméně on prožil fakt veselý život. Teď se podívej. To jo, no. On byl Maiden týpek, to byl Party Tiger. To byl Party Tiger. Vlastně to není smutný, protože on to prokal, to byl Party Tiger. No, to byl tygřík, no. Dobrý, okay. Takže my se budeme z hlavní části loučit. Nezapomeňte, že tam máme soutěž o dva lístky na Mystic Skate Cup na celý 3 dny tady od Jardy. Takže sledujte pozorně obsah a otázku se dozvíte na herohero.co/podcast, kam se teď přesunujeme do bonusu. Tak čus, díky, Jardo. Díky, Jirko. Vylez jsem se na to pódium. Skočil jsem do těch lidí. Tak to jsme skákali spolu, brácho. Určitě. A teď mě ty lidi jako prostě, jo, vezli, vole, dozadu. A jak mě takhle jako vezli dozadu, tak mi u toho stáhli moje kalhoty. Tak já vím, kdo ty seš, ty. A normálně jsem na konci toho kotle mě takhle jako vyhodili na zem. A ty jsi tam byl bez kalhot. Tak já vím, kdo ty seš. No, tak to je neuvěřitelný. Naštěstí žena nemá zaplacený hero, takže to pohodě. Já jí ten bonus pošlu, protože to je... Díky, kámo. Není záč. Pak spolu můžeme dopít tu lahev. A to jsme dopijeme dneska ještě, ne? Cestou na nádraží. No, já se do toho Liškova, ale musím dostat dneska. Já tě tam odvezu. Teda poveze nás řidič ze Želv. Ale pojedeme mým autem. OK. No, a za náma pojede Citygo ten Škoda City. Jo, a z toho bude pořvávat Jirka Šimek ze střešního okýnka. Potřebuju za tím kámošem. Musím něco ještě zařídit. Se jedu do lékárny. Jedu do lékárny. A on, do prdele! A mastil dolů k řece, že jo? Chytli ho. Hele, a za chvilku ho táhnou zpátky. A slyším jenom to jednoho sekuritáka. Ty vole, ty ses normálně posral. A on. No to víš, že jsem se posral, když se podívejte, jak vypadáte. Ale ty kucí jsou profíci, prostě. Kdyby ti někdo řekl před 25 lety, že je to sport, tak mu dáš facku v tom klubu. Na tý sedmičce, kdyby ti někdo řekl, že skateboarding je sport, no tak seš nasranej. Dneska je to fakt tvrdý ono sport. Ono by to hlavně ani ty lidi, co jsou venku, nenapadlo. Bavíme se o tom, řešíme to, zdali by to nějak nešlo, ale v obměna toho skateparku to je x set tisíc, ne, ale milionů korun a nejenom, že na to ten Mystic Skate Cup nevydělá, ale nevydělá na to ani ten provoz. A teď mě máš potěšilo, poslední možnost to zahájit něčím zajímavým. Po x letech v rámci té politické scény jakoby zvolil někoho, kdo má hlavu a patu, myslím si. To je ještě furt k tomu druhému. Já furt k tomu druhému. Tak pojď teďka třetí. Máš poslední možnost to zachránit. Něco sluníčkovýho. Jako to Jirka na to čeká. Podívej, jak je smutnej. No, mám tady Coca-Colička mu tady teče.